Nejzajímavější zprávičkou dnešního dne je natáčení videoklipu k televiznímu seriálu Ošklivka Katka Evy Farné. Televize Prima jej začíná vysílat v pondělí 3. března. Tak pozor, jedem. Kamera, playback. Mladá zpěvačka a rebelka Eva Farná natočila zbrusunový videoklip k písni Jaký to je na střeše jednoho pražského obchodního domu. Píseň pochází z dílny autorské a manželské dvojice Ondřeje Soukupa a Gabriely Osvaldové. Tato skladba je zároveň ústřední melodií k novému seriálu televize Prima Ošklivka Katka. Já jsem prostě dneska vůbec nemohla spát, vstávala jsem v 5 ráno a říkala jsem si, musíš si Evo vyspat a ono to nešlo. Pořád jsem se převolovala a jsem šla spát a za půl hodiny zase Ošklivka Katka. A úplně nějak mi to pohltilo, asi jsem se na to takhle těšila. Nemáš čím oslnit, nemáš čím překvapit, jsi jenom holka odvedle. Na střeše jsem ještě nikdy natočila a vím, že to je úžasný zážitek, takže si to hrozně užívám, i přestože je strašná zima. Je to krásný pohled na tu Prahu, prostě romantika, ta největší, takže jelikož jsem romantik, tak se mi to hrozně moc líbí. Na střeše pěkně foukalo. Tak nás zajímalo, co všechno si na sebe Eva vzala, aby nenastydla, ale zároveň zůstala stále in. Tohle to jsou prosím vás punčocháče, který jsme rozstřelili s paní stylistkou, aby mi nebyla zima, protože tričko je prostě jenom ramínka. Tak pod tím mám ještě druhý tričko, tady mám kalhoty, pod tím mám legíny a podkolenky, takže jsem se snažila to trošku zaoblast, vidím, že to nepomohlo. Ty jsi nějak výrazně líčila sem, nebo jsi nějak trošku namalovaná? Měli tě v práci maskérky určitě, No, měli mě práci z maskérky, tohle tak jako nevypadá normálně, když ten červený nos je trošku jako přirozený. No, jinak určitě maskérky, já jsem co nedělala. Já jsem ještě na střeše netočil, ale jak ono to vychází z toho seriálu té Katky, která ona tak jako různě běhá tím městem, takže jsme chtěli ukázat jako to město, ten Žižkov a tak, takže jako proto ta scenérie jako městská. No. Jak si to dneska teda líbí? No, je to super, mohlo být jako sluníčko větší, no. Je to pro nás hodně nové, kdy vlastně pořád televize spojujeme zároveň s hudbou a s videoklipem. My jsme se po té, co jsme zjistili, jak ta písnička je výborná, že je potřeba ji taky podpořit kvalitním videoklipem a tento videoklip chceme nasadit samozřejmě i do vysílání. Vejšek se nebojíš? Nemáš nic? Nebojím se už, ne, zatím. Bojíš se vůbec něčeho? Bojím strašně moc věcí. A jak se ti pracuje s Evou? Je jí přece jenom 14, nebál ses trošku, že to ještě bude dítě, že to s ní třeba nebudeš? No, trošku jsem se možná jako lehce bál, ale pak jsem si koukal na ty klipy, co dělala, ona je jako super před kamerou a i tady jako přesvědčuje, že fakt je jako profesionálka. Setkají poprvé na Primě, budeme ho vysílat cirka asi tak 5krát denně a to až do doby, než vyjedeme třetí ze seriálem.